Půlka lesa je pryč. Na jejich území se začalo stavět. Ti lidé nás tady nechtějí. Pryč, tu máš. V sásce je jejich přežití. Kde se ženeme jídlo? To je snadné. Já vím, kde je jídlo. Přímo tam, za plotem. A nejdůležitější rozhodnutí, které je čeká... S tím, co je za plotem, nechceme mít nic společného. ...je zvolit si vůdce. Já. Takže souhlas. Jdeme na to. Vítejte. V ráji. Tak co, umí pár triků, ale po vodě chodit neumí. Ahoj, Vespolek. RJ? Tohle je terénní vůz. Ten je velký. Kolik v tom jezdí lidí? Většinou jeden. Vern? Zdravíčko. Brouku. No tak, pojď sem. To je ale žůžo. Hotovo. Hemi? Jsem šílená peverka. Za tebou. Já vím. Ozí? Tome, musíš zkusit dělat mrtvýho. Já umírám. Můžu ho šťouhnout? Ne. A Stella? Mám nabito. Skunk! Díky, Stello. Já umím udělat dusno. Už brzy v kinech. Chceš vědět, co dělám s ozíšky? Velmi zajímavé, Hemi, opravdu. Od DreamWorks, tvůrců Shreka a Madagaskaru. Umím si pěkně dupnout, ne. Sleduj. Ne. Hrajeme? Já! Za plotem. Ty jsi ďábel. Oh.